To si děláš srandu. Tak to tady kusek dál, ne? Vodí. Nevěřitelný. To tady bylo místo. Stůl číslo 18, Vaně Hovohráča, který je na Pustě Terase. Stůl číslo 18, Vaně Hovohráča, na Pustě Terase. Jedna olivané, Evo, Kitty, Evo, Sita, Evo, Evo, Sita, Evo, Evo, Kurwa, to idę dla.
Já myslím, že to je tak na začátku od prvního míčku. Pak musíte se snažit. Thank you.